přátelé, vítám vás na 4. absolventském koncertě a také posledním vlastně v tomto školním roce. A představí se vám žáci paní učitelky Míčkové, paní učitelky Svobodové, moje žákyně, teda kdo mě znáte, nebudu se představovat, a pana učitele Mráze, pana učitele Reitmayera a pana učitele Pilného. Uslyšíte několik různých nástrojů, klavír, violončelo, saxofon, také soubor, takže je na co se těšit. Takže vám přeju krásný podvečer a hezký poslech. Dobrý den. S Magdalenkou Křikovou se spolu neznáme dlouho. Známe se 3 roky, kdy ke mně přišla do třídy. Vždycky, když dojde k nějaké změně, chce to určitý čas, aby si vzájemně učitel a žák na sebe zvykli. U nás to netrvalo dlouho, myslím si, že se máme docela rádi a že nám to všechno spolu vychází. Magdalenka moc na koncertech hrála spíš na třídních koncertech a u nás se vytvořil takový strašně zvláštní vztah. Já vždycky vybrala a předložila skladbu. Magdalenka se na ní podívala a říkala, paní učitelko, ale to je těžký, to já se nenaučím. A protože hodina má být optimistická a klidná, tak já jí vždycky říkala, Magdalenko, neměj žádný strach. Já už v té hudebce jsem tak strašně dlouho, že přesně vím, že to budeš hrát velice hezky. Magdalenka je totiž mimořádně inteligentní, chytrá a šikovná slečna, která cokoliv bude chtít vystudovat, cokoliv bude se chtít naučit, osvojit, tak jí to určitě vyjde a přitom jí to nedá žádnou velkou práci. A já jí dneska přeji, aby se jí moc hezky hrálo. Dobré odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi představit absolventa prvního cyklu na hře na klarinet z mojí třídy, Jana Janečka. On zase připravil 2 věty z koncertu S-dur Jana Antonína Koželová. První to bude 2. věta a pak vám zahraje ještě 3. větu rondou. Honzík nastoupil ke mně do třídy nejdříve na zobcovou flétnu. Ve 2. třídě základní školy přišel na klarinet a nyní v 8. třídě absolvuje první cyklus
Kromě hodin v mojí třídě absolvoval klarinet v orchestru pana učitele Josefa Pilného, už nějaký 2 roky, 3 roky hraje v dudácké muzice u paní učitelky Vlčkové. Začal také hrát na saxofon trochu, jsme přidali ke klarinetu základy hry. K tomu by se Honzík chtěl vrátit v druhém cyklu a tak nějak hrát na klarinet, saxofon. Já bych Honzíka chtěl pochválit, jak přistupoval ke studiu. Já bych mu přál do dalších let hodně úspěchů, jak hudebního, osobního, a příští rok ať se mu povedou přijímací zkoušky na nějakou střední školu, kterou si ještě bude vybírat, takže přeji příjemný poslech.
kolik žáků tady doprovodila, takže Živko, děkuju. Dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás vítám tady na dnešním čtvrtém a posledním absolventském koncertě našich absolventů. A já bych vám rád představil svého prvního žáka, kterého jsem tady získal na této škole, a je to Krištof Berndt. Je to vlastně můj úplně první žák, kde jsem nevěděl, jestli vlastně budu vůbec umět učit nebo nebudu umět. Takže vkládal jsem v něj velkou důvěru a doufal jsem, že z něj něco vyroste. Zatím se to daří. Už je vyšší než já. Ale já jsem si napsal tady pár informací, většinou tyhle ty věci povídám z patra, takže já to asi i budu říkat z patra. Krištof tady u nás na škole začal ve třídě pana učitele Petra Karase, začal hrát na flétnu, kdy vlastně k hudbě ho přivedla Krištofa jeho mamka Lada, která sedí tady ve druhé řadě. A Krištof se rozhodoval mezi saxofonem, klarinetem a trumpetou. Nakonec teda vyhrála trumpeta a šel ke mně do třídy, jakožto nový začínající učitel, jak jsem to předal pro Petrovi Karasu, tohohle talentovaného žáka. A pracovali jsme společně dál, kdy Krištof nejprve chodil třeba do mateřské školy v Holečkovi, pak chodil na základní školu do Dukalské a ten jeho život se rozvíjel dál a dál a skončil na Strakonickém gymnáziu, tady, kde můžu s radostí říci, že v pátek odmaturoval úspěšně. Známky vlastně ani nevím, ale mě to asi ani nezajímá. Máš? Důležitý je to mít. A teda, takže tímto, já už jsem mu gratuloval už předtím. A ptal jsem se ho třeba, jakou hudbu rád poslouchá, takže on poslouchá rád klasickou hudbu a poslouchá rád dechovku, protože on tady hraje, u nás ve škole hraje v dechovém orchestru základní umělecké školy, který diriguji já, a pak hraje v tanečním orchestru Albent, který diriguje pan učitel Lukeš. Takže on má blízko k hudbě, což je krásný. Jinak jsem ještě chodí také na dramatický obor, nebo chodil vlastně, už ne. Divadlo má hrozně rád, dělal loutkové divadlo, jestli se nepletu. Také pracoval v KFC, ale to už nepracuje ještě měsíc. Jinak, abych to urychlil, no má, těch koníčků má strašně moc, když ke mně chodil jako malý, vždycky říkal, já mám 13 kroužků, já mám 15 kroužků, já jsem říkal, nedělej to, 9 řemesl, 10. bída. Nicméně, když jsem se ho ptal o tom, co by dělal rád se svým životem, tak ty jeho kroky mě překvapily, i mile překvapily, protože vlastně Krištof se dostal 15. dubna, se dozvěděl, se dozvěděl, že se dostal na Pražskou konzervatoř, takže bude dál pokračovat v hudbě a jednou by, když jsem se ho ptal na to, jednou by asi rád učil, ale Krištof já nevím. Podívej se na mě. Že napsal mi, že by musel učit jedině žáky, který budou poslouchat. No, nevím, jestli existují. Ale nicméně, takže můj první žák, který pokračuje na konzervatoři, já to byl jako svůj životní úspěch a tím můžu skončit. Takže asi dávám výpověď. Ne, ale dneska, ještě jsem vám chtěl říct takovou věc, když byl malý a začínal v Albendu, tak jsme hráli na Food Festival v Horvolini a neustále s mnou chodil, ať si dám s ním housenku, že to je strašně dobrý. A my tam, ono uteklo několik let a my tam v sobotu jedeme hrát znova, takže ještě tak se mnou budeš chodit, jestli jsem housenku nedám. Abych to, já to chci vést vždycky takhle vtipkem. Nicméně dneska vám Krištof zahraje teďka od George Gershwina Someone to Watch Over Me, kdy ho doprovodí paní učitelka Petra Svobodová. A pak vám zahraje ještě jednou dvě věci, která bude od Kačíního, bude to Ave Maria a bude to od Pietra Joana Gesù Bambino. V těchto věcech dvou doprovodí jeho dvě kolegyně, Kamila Borianová a Magdalena Machková. Takže asi jsem řekl všechno, co jsem chtěl říci.
Ještě to já ti přeju hodně štěstí, jak do života, tak i do dnešního výkonu. A zvládni to.
pojmenovat jednoduše. Prostě to je multifunkční slečna. Protože ne teda kromě violončela, tak minulý rok absolvovala ve hře na klavír. V minulém roce ještě navštěvovala dramatický obor, výtvarný obor. A jak jsem se dozvěděla, tak se stala mistryní České republiky v solo formaci v mažoretkách. Takže velké gratulace. A samozřejmě navštěvuje teda gymnázium a její zájmy jsou prostě nepřeberné. Ona říkala, že nemám říkat, ale že se účastní soutěží i v pišporkách třeba, že jo. A všude možně. A vlastně, co jsem se dozvěděla, taky je účastnila se krajského kola matematické olympiády. Takže opravdu je multifunkční. Já jí přeju, ať se jí dneska daří, ať se jí daří i v budoucím životě. Myslím, že příští rok bude pokračovat zase ještě dále. Takže zase bude mít ještě ten klavír a ještě to violončelo, takže bude mít co dělat. Takže hezký poslech a držím palce.
já moc dlouho mluvit nebudu, protože já vím, že budu brečet, ona mi totiž letos skončí a pro mě je to taková jako smutná zpráva, je mi to strašně líto, ale to je prostě úděl nás učitelů, že prostě žáci odcházejí, ale noví zase přichází. Tak já vám aspoň řeknu ve zkratce o Simonce něco. Simonce je 14 let, chodí do 8. třídy, do základní školy. Kam povedou její další kroky, to prý ještě neví, ale tak nějaký čas na rozmyšlenou naštěstí ještě má. Simonku mám od malička, od přípravky a už vlastně, když jsem ji dostala, tak jsem věděla, že se mi do ruky dostal strašně šikovný, úžasný výjimečný žák. Ona je neskutečně pracovitá, neskutečně hodná, strašně talentovaná a ta práce s ním byla opravdu radost. To nebyla práce, ale prostě bylo to jako opravdu krásné hodiny, klidné a opravdu jsme se spolu tak jako i mohli debatovat o té hudbě a bylo to spíš takový jako, no prostě budu na to vzpomínat opravdu s láskou. Ten Simonky talent se potvrdil vlastně i na některých soutěžích, které jsme navštívili. Byli jsme třeba v Poličce na celostátní přehlídce mládí a Bohuslav Martinů, odkud přinesla bronzové pásmo, nebo v krajském kole soutěže Zúžit získala 2. cenu a porota ji ještě ocenila takovou zvláštní cenou za interpretace skladby, takže z toho jsme měli opravdu neskutečnou radost. A protože už cítím, že už se mi třese hlas, takže já to takhle ukončím. A doufám, že se to Simonce povede. Uslyšíte od ní 2 skladby, Sonatinu A-moll od Georga Friedricha Händla a Valčík od Chopina. Děkuji. Podvečer. Já bych chtěl promluvit o svému absolventovi, který už je bontamika. Když jsem dělal panu kolegu, jak jsem se papír s těmi body, které nakonec sám neřekl, jak říkal sám, tak já asi bych měl spíš jako mluvit o tom, kdo je bontamika a čím je pro mě a čím jsme pro sebe. Tak bontamika je vlastně pozitivní člověk, od kterého jsem nikdy neslyšel, že by něco nešlo. Nikdy mi neřekl, to nejde. To je jedna věc. Studuje teď matematicko-fyzikální fakultu,
což vysvětluje naše stavy, kdy jsem na notách pořád nacházel nějaké vzorečky uprostřed, mezi notami, nahoře, v hlavičce a tak dále. A myslím si, že ať už se někde na téhle škole, nebo možná v budoucnu na VŠCHT, jak jsme se teď bavili o tom, že bude studovat, jak vymyslet nezávadný, všem nakopávající prostředek ze zdravých bioproduktů, tak bych to hrozně přál, ať už bude kamkoliv. Myslím si, že Vojta, že jsme se střetli ve spoustě bodů za tu naši dobu, kdy jsme spolu mohli pracovat. A že si myslím, že v podstatě to je jako renesanční člověk, protože je skutečně vzdělaný, sečtělý a my jsme se potkali právě v tom, že jsme našli ty střety zájmů v knížkách, ve filmech a v hudbě. Za dobu, kdy vlastně spolupracujeme, jsme prošli od klasické hudby přes jazz, swing, bluesovou muziku a dneska vám tady přednese latinskoamerický kus, který se jmenuje Chan Chan. Jinak, kdo by se na to chtěl podívat, tak tahle skladba zazněla ve výborném dokumentárním filmu, který se jmenuje Buena Social Club. A je to taková kubánská záležitost. A já si myslím, že Vojta je... Teď jsem vlastně všechno zapomněl. Co mi šlo hlavou, tak tam nic to nezůstalo, ale Vojta je prima kluk, je to takový solitér, který je narozen ve znamení raka, ale pro mě to je spíš takový střelec. Protože pro mě jako střelci, jak mi jednou řekla moje žákyně, nejmenovaná pro méně důležité věci vytěsňují ty, no pro více důležité vytěsňují ty méně důležité. Když jsem se ptal na memorandě Septakor, tak mi odpověděla, že to prostě nemůže se pamatovat, protože má důležitější věci, které musí znát. Ale myslím si, že Vojta na té cestě jako má spoustu věcí, které chce stihnout. Teď jsem se vlastně dozvěděl, že podporuje vozíčkáře, že si koupil registraci na závodě někde na Moravě, kde poběží půlmaraton. Takže je nadšený sportovec, což je skvělý. Já myslím, že v tom podporují rodiče a jsou dobrým vzorem. Takže, jak říkám, Vojta je takový solitér a dneska, teď vám přeneseme skladbu, která se Chan Chan, kde ho doprovodíme ještě s dvěma kolegy muzikanty, jedním je Honza Můzek, druhým je Honza Králík. Tak teď Vojta Nika.
než jsem pozvu všechny absolventy a jejich vyučující, tak bych vám rodičům chtěla moc poděkovat za to, že jste měli velkou trpělivost, někdy opravdu velkou, s tím, že ty své děti a naše žáky jste udrželi té publiky. Protože, jak jste viděli, tak prostě to má smysl. A myslím si, že spousta z nich se tím občas asi bude živit taky. Možná, že budeme mít v budoucnu naše kolegy z nich, to se ještě uvidí. Ale ještě jednou bych vám moc ráda poděkovala a popřála vám krásné léto, i když se možná uvidíme ještě na dalších akcích. Ještě jsme neskončili, ještě nás čekají velké akce. Třeba zítra, což opening tady u Maxima, celé odpoledne od 2 do 6, takže se můžete přijít podívat. Budou vystupovat orchestry, soubory. Takže já pozvu teda naše absolventy i vyučujícími. Takže než předám absolventské listy našim absolventům, takže jim chci poděkovat za krásné odpoledne a jejich vyučujícím za jejich práci, která už dneska byla zúročená. Takže vám absolventi, se kterými už se neuvidíme, kteří už se odlifrujete někam pryč, tak vám přeju hodně štěstí, hodně úspěchu v vašem budoucím životě. No a s těmi, kteří se uvidíme už příště, možná za 4 roky na druhém absolventském koncertě, tak jim přeju krásné léto a všem hezké prázdniny. Takže máme pro ně malé dárečky, takže já začnu tady Adelka Brzalová. Adelku, gratuluji, přeji hodně úspěchů. Tak, Honzíku, hodně úspěchů, se ti daří. Tak, Majdo, hodně úspěchů, přeji, gratuluji. Klavíristka, která s námi dlouhá léta, Jindřiško, tak dlouhá léta spolupracovala a moc nás to teda mrzí, protože my bychom ji jako tady měli rádi, jo, ale ona už si chce prostě užívat života. Takže Jindři moc krát děkujeme za úžasnou práci. Ano, dlouholeté školní zlato. No, Mě taky, takže všechny vlastně, jo.